Zdravím lidi, je právě asi 1 hodina ráno a já jsem se rozhodl, že si tady koupím level 50 International Compendium, abych prostě si řekl, že si udělám skvělou radost, takže tady dám advance, evidentně budu muset tam dát nějaký prachy, což znamená, že no, budu muset tady přidat prachy. To je krásný. Koukneme se, co nám to dá hezkýho. Takže PayPal ani se mi moc nechce, ale dobře, tak tam použiju PayPal. Klasicky, aspoň všichni uvidíte, jaký je PayPal, teďka mi můžete všichni poslat peníze, není to nádherný. Takže, no, ale to bude docela rychlý proces, takže, co tam mám? Martin.rota, tuším, že to je. Gmail, kdyby něco, tak na tenhle ten e-mail mi vůbec nic nepište, protože to stejně nebudu číst. Tenhle mám takový, ne, neřekl bych na spam přímo, ale prostě z větší části, sakra, jak je to heslo. Takhle. Jo, znamenalo to, že jsem měl anglickou klávesnici. Dobře. Takže těžký prachy zaplacený. Working. Chci to koupit. Samozřejmě, že chci koupit krásný kompendium. A že koukneme, co nám všechno z toho vypadne hezkýho. Já jsem si nejdřív říkal, že bych se teda koupil pro radost a tak. A vy jste z toho nic neviděli, ale pak jsem si řekl, ne, koupím si to pro radost a vmetu vám do ksichtu, že jsem si to koupil. Ne, to, co dělám, je spíš, že to... Tak ok, takže to tady máme. Takže International Compendium. Ok, takže super, enjoy your loot. Takže asi to, aktivu Compendium v tom případě. Are you sure you want to activate? Ne, ještě ne, já to udělám jinak, já se jenom dám seřadit podle rares. A to je jenom kvůli tomu, aby se mi to nějak seřadilo. Počkat, já tady chci udělat nějaký sort, aby tady neměl prostor takovýhle debilní. No a evidentně se bez debilního prostoru neobejdu, tak jdu na to. Ano, chci, tak schválně. Pum, a je to tam, je to krásný. Stovku nikdy nedám, protože já nehraju poslední dobou normálně na tom, takže nesbírám žádný body, takže víceméně z toho to je. 2015, Coin Charm, Mythical Charm, OK, jsem dostal nějaký ten. Je, kurýr, ten je pěkný. Almond the Frontal, Immortal Pet, Slot for Unit Slot, jo, dobrý, super, proč ne? Co tady máme dál? Immortal Treasure, dobře. International Emoticon Pack, takže budu používat nějaký takovýhle hovadiny aspoň, to jo. Jasně, dvojka pack a nějaký fearsome moves, jo, OK, další moves, Immortal Treasure, super, další moves, skvělý, další treasure, Effigy Block of the Internationals 2015, dobře, co tady máme. You received uncommon compendium treasures, OK, heroes envisioned, dobře. Zase nějaký moves, OK, těch mám hodně, ikonky další, to se hodí. Kurzory, jo, já tady můžu mít takovýhle kurzory, super, to jsem ani nevěděl. Dobrý, coin charm, super. Watcher below, to jo, já jsem začal kupovat wardy, to vypadá pěkně. Hat, dobře, to si nahodím, ale tohle to je prostě equip loadout, momentální můj hat. Definitivně, ty wardy tyhle ty si dám. A kurýra, jak vidíte, jak já mám super kurýry. Až tak, ale chtěl bych si teďka hodit jen tak toho mýho krásného novýho, který je, kde mi to přestal, sakra. Itzy Spider, ten jsem si mimochodem koupil, Itzyho. A pandu jsem si koupil, pandu jsem si taky koupil, protože jsem si říkal, že já mám totiž rád červený pandy, tak jsem teda si koupil tady Red Paw'a. A kde jsem to dal toho kurýra tady, počkat, seřadíme to? Nevím, asi kurýr funguje trochu jinak, nebo já nevím, možná jsem to nějak blbě přehlídl, blbě jsem na to koukal a tak. Dobře, takže koukneme na tohle, to co tady mám. Jo, fundal. Heroes. Jo, summoned unit. Aha, jo, tak tohle to není kurýr, to je prostě unit nějaká to. A tradable after September. Ex-Bristleback, Centaur, Juggernaut, Legion a tak. Dobře, tak se koukneme na preview. Jo, takže ono tohle to bude běhat kolem mýho toho. To vypadá zajímavě. Dobrý, snad to nebude moc klamat. Nebude to tady klamák. Dobrý, a koukneme se asi na ty truhly v tom případě. Já se tady kouknu na rares, jasně, to je evidentně nejlepší. A z toho bych teda mohl začít. Wicked Bad Voodoo set, no tak jdeme na to. Peek inside, koukneme, co je vevnitř.
Takže random bonus, to doufám, že udělám aspoň toho random bonus, když jich kurva mám 5, ne? To tohle vypadá pěkně. Dobře, tak jdeme na to, potom se kouknu ještě tak na ten poslední. Takže open. Dobře, no tak to jsem to vyhrál hnedka. Teďka si budu muset zahrát za to, teďka si budu muset zahrát. No, mám to vlastně jenom 4, dobrý, já budu si muset zahrát za skára hnedka. Dobře, OK. Peek inside. Jdeme na to, co bych chtěl nejvíc. Tak vypadá tohle. Pěkný, to jo, pěkný. Co, jak vypadá tohle? Já se ní nehraju vůbec, takže tohle to bych moc nechtěl, teda se přiznám. Za tohle frajera taky nehraju, ale pěkná. Tohle už vypadá pěkně. Akorát to vypadá jako, že je Vorda, nebo co to? Jo, to je ta Vorda, jasně. Napadnu normální, to vypadá pěkně. A tohle je jako na ten, asi předpokládám, že když člověk má, tak to vypadá pěkně, když má člověk ten, jak se to jmenuje, Mask of Madness. Dobře, no, tak open. Takže doufám, Mask of Madness, tady tohleto, to vypadá pěkně, dobře. Jdeme dál. Peek inside, teďka v tuhletu chvíli já bych asi nejraději měl tohleto, protože já samozřejmě cokoliv z těch rare, protože to vypadá krásně. OK, takže teďka jsem dostal na lunu ten štítek, no, hádám, dobrý, no, jako lepší jak nic. To by bylo docela zajímavý, kdyby mi to hodilo vůbec nic. Škoda, že jsem nedostal tady extreme rare tohleto. Škoda. Teďka uvidíte, jak dostanu tohleto a všichni budou totálně hotoví, hele. Takže jedem. Dobře, Magnus, dobře, no, tak equipnu si to aspoň na něj, aby mi to lidi záviděli trochu. A co tady mám ještě na to, na ten equip? Definitivně na tu kravičku tady. Takže to tady hnedka equipnu. Equip. No, jak já tady mám vlastně nic moc na něj, to jo. Ale dobře. Ještě tady mám tohle teda na lunu. Equipnu. Snad mi to nebude nikdo závidět. OK. A ta poslední věc byla ta úplně nejhezčí a ta je tady. Jo, to je vlastně to jediné, co chci, protože tohle se mi fakt líbí. To je krásný haskar. A samozřejmě, když se budete ptát, jestli vám to dám, tak ne, nedám. Protože to je taková ta věc, já to prostě chci mít, tyhle ty. To není o tom, že bych to... Unrepresent. A ještě nemám 20. level, to já jsem budu muset asi normálně začít hrát za ty. Takže, teďka tady asi unlocknu emotikony. Unlocknu kurzory a hlavně equipnu, protože se mi docela líbí. Dobrý. Takže unlock emoticons, yes. Dobře, unlocknu i tyhle ty. Yep. Super. Co tady ještě mám hezkýho? Co bych tady vlastně mohl to? Dám all items. A ještě jsem dostal... Jo, tyhle ty nějaký taunty, že jo. Users, this is limited use item. Peek inside. Dobře, no, tak schválně. Unlock, open anything, no, dobře, já co budu doufat, co tady hraju z těchto těch? Bach. Nehraju vůbec nic prakticky z těchto těch. Jako nejblíž, úplně nejblíž mám asi tady k tomu, k krásnému, no, Batriderovi fakt ne. Dobře, Tidehunter, není špatný, a jenom se tady... Heroes and Vision. OK, co je tohleto teda? Jo, to jsou ty načítací, jasně. Tak to se kouknu rád, hele, Meepou. Dobře. Vypadaj pěkně. Kouknu na tohleto, dám open a toho mám velice rád. Toho teďka jsem viděl, že používal jeden ten, dobře. Já si asi nahodím hnedka svého oblíbeného, kde. Tady. Equip player loadout. Mám pocit, že to je ideál. A co samozřejmě tady mám, je samotný kompendium jako takový. Což je samozřejmě absolutně úžasný, protože já teďka tady budu moct dělat predictions a takovýhle věci. Koukneme na venue, kde se to vůbec děje. Bude to určitě totální nářez. A je to totální nářez. Americans, Europe. Haha. Navi, já doufám v Navi, ačkoliv nevěřím, že se tam dostanu. Já jsem za poslední dobou ani pořádně nekoukal na to, že jsem si říkal, to nebudu rozhozený.
Koukám, že jsme se dostali tyjo, na už 6,5 milionu. Po docela krátký době, no. To se uvidí, tyjo. Myslíte si, že se to dostane na úžasných kolik? 15 milionů, tyjo. Unlock Special Immortal Item for X. Bylo by to pěkný, bylo by to pěkný. Tady samozřejmě v této věci člověk má ty různý odhady, může udělat a zjistit různý hovadiny. Hlavně tady hádat, velice hádat. Samozřejmě všechno je to o tom, že člověk si může koupit nějaký ty. Všechno je to o kosmetických samozřejmě předmětech a tak. Není to žádná krásná, vážná věc, ale já si říkám, že jednou takhle za rok rád zainvestuju do Doty, jenom že mi to přináší totiž takové radosti a takového štěstí, že prostě jednou za rok, tyjo. Jednou za rok. Takže dobrý, jo. Doufám, že se vám líbilo, jak jsem dostal samý nádherný, krásný předměty a nedostal jsem toho blbýho pagnu, tyjo. Toho pagnu jsem chtěl, no. Škoda. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a nezapomeňte, že hrát je lepší, jak pracovat. Čau.